asi na těch prvních jsem myslel, že? Já to zkusím teďka víc zabrzdit trošku, jo? Tam jde o to, aby ten balon jak rozkrul, no, nic jiného. Tak jo, tak mu držte palce. Je to hovno, já vím, jo! Tady je takový horší trošku rozjezd, ale už ti zvednem. To můžu zvednout, tak. Taky na spolupráci. Kajáru na to horto, jo. Potom... Že ještě tady najdu nějaký dobrovolníky potom, co? Že se na to třeba dva. Jo, už můžu počítat, jo, tak dobře. Tak já jdu jezdit chvíli. Zkusím vyjet na tomhle auto tady z boku. Dám si pár nájezdů. Já se nebojím. To není na tom, že se bojím, já se bojím. Já nebudu mu tam hodit nějaká. Já tam teda přidám. Vám, že mě tam nesundá ten popruh. Vysoký snad nejsem. Tady houpe. Vlastně nějaký špatný tlumič na autě, ne? Chtělo vyměnit. Tak, na co mě to povede dolů? Díky. Tak, já jdu teda přes přední okno, z té trávy to bude taky trochu horší, ale snad mě uvidíte nahoře a ne v autě. Jsem dal dolů. Abych tam nějakého fotografa nezaskočil. Tak. Teď mě tady zbývá teda vidět ze zadu. Z asfaltu z toho snad bude lepší. Já vám vysvětlím takovou teorii, jak se dá vyskočit takhle na takový zub, jo. A my potřeba přidat hodně plynu a rychle pustit spojka, no a ta motorka to udělá sama, skoro. Já vám to ukážu tady takhle na nečisto na rovince, jo. Počkej to, jak ona krásně umí si vyskočit. Tam jde o to jenom se jí pěkně pevně chytit, aby mě tam teda vzala sebou. Tak vám to zkusím. Tak když se tam náro vydrápu, tak slibuju, že tady svezu nějaký děti aspoň. Aspoň tadyhle holčička odvážná se hlásí první, tak... Tak, byste mě mohli poradit, jaký kvalt tam mám dát, co? Na co byste to jeli na motorce? Na neutrál. Na motorkách. A tam mám trojku, jo? Svinskou, neutrál. Zkusit, jestli to drží všechno, jestli mě někdo nepomohl do šroubky. Tak jedu. Tak, králečka se to hlásila tady. Tak pojď sem, ty máš dlouhý kalhoty, akorát pozor, koukej, stejně tady ten z druhé strany. Tady ten kousek trošku pálí, jo, tak musíš mít mnoho motu. Sedně si do toho dělíku. Normálně, se na tohle zcela. Tak. Okay, stupačky se moje. Tak. Tohle je řadička. Co pak mě něco pálí? Ne, pálí, že ne, neboj. Beru pomalu. Hlavně nedávej nohy dolů, jo. A neboj se. No to dobře dopadne. Tak, chci hned po zadním kole? Ne, prej. Oni by to lidi rádi věděli.
Ok, takhle se to jenom nakloní, když pojedeme po zadním. To zvládneš, že jo? Tak nedávej hlavně ty nohy dolů, jo? Tak jedem. 3, 2, 1, teď! Tohle nedávej nohy dolů. Teda, ty jsi šikovná, statečná. Tak, já tě tady vysadím. Pozor, máte nejfuk? Tak ji zatleskejte, že je takhle dobrá. Tak já tam zkusím vyskočit ještě jednou a pak budou nějaký ty dobrovolníci, že si lehnou třeba dva vedle sebe, že vás zkusím přeskočit oba. Já teda jedu. Jak to vypadá? Mám pod vás dát podložku, nejste tak mokrý teda. A tady něco možná vyhrabu. Může být třeba chlap ženská vedle sebe. Chlap teda jako první na odraz. Od toho to budu odrážet. Nikomu se nechce, ale že? Kávo, odkud já se budu rozjíždět, tak tady máme prvního, tak já možná si budu rozjíždět tadyhle, když mě necháte malinko tu uličku, to rozjemu. Zvycho, to je dobrý právo, velký, že on se to pěkně odrazí, to ten druhej potom. Já to mám takový menší koukám, aha, já si tam můžu ještě projeden. Takhle napříč, no. Takhle napříč, že budu skákat tam od centek. Při nohama se klidně, ať tě vidějí lidi. Ať vidějí, jak se tváří. Tak, ještě nějaký parťák nebo parťačka teda? Za ně, buď to někdo, tak tady máme parťáka. Nějakou slečnu nebo co? Chcete mezi sebe nějakou ženskou, ne? No. Buď to někdo. Tamhle co vám brejí? Nebo paní tady tak. Tak to. Jo! Tak tam jdete sebe, jo? Ne na sebe. Rodina záleží. Tak. Se podívám teda, jestli to... No, a mě bych to taky tam zabrzdil. Tak dejte nohy, radši natáhněte. Radši ani nekřížit ty nohy, jo, kdyby na to nevyšlo. Tak jedu, jo, makra je tady, ale jste špitný někdo hřičkem. Tak někdo nemáme teda tu potočku. Tak někdo nemáme, jo? Tak tady je ten kolega, co byl předtím. To už je mokrej. Ale pojď tady na doskok, jo? Jako poslední. To nevypadalo jako postrach. Já děkuji za pomoc teda. Takže to někdo opět natáčí. Tak děkuji za pomoc. Bude to potřeba. Tak hlavně nic nezvedat, jo. Necukat se, dejte pozor tam na toho posledního, teď nic neprovede, tak jedu.
No, to jistý, že tak ještě nevím, ale snad to vyjde, že to je cítlo. No, ale tam. Tak jedu, jo. Chceš na odrazu, ne, v pohodě, kurá. No, vejde, tak jsem si z této strany tam nemálo rozum. Já se vám nebudu, nemůžu vám stát. Pračku se mu teda nevozím. Už to musím začít brát. Co vám omlouvám moc. Že mě to nevyšlo z té druhé strany. Protože koupenci menisku tak dobrý. Dobrý menisku, jsem nějaký špatný, jo? Dobrý. Takže já vám děkuju za pozornost. Vy jste perfektní publikum, popřeju vám pěkný zbytek noci. Hej! Ano, vy jste tady užili. Díky moc.